Nebo se od něj zkazí. To dlouho nevydrží. Bratři a sestry jsou přirození nepřátelé. Jako Angličani a Skoti. Nebo Velšani a Skoti. Nebo Japonci a Skoti. Nebo Skoti a jiný Skoti. Zatracený Skoti. Zkazili celý Skotsko. Vy Skotové jste ale haštěřivý národ. Kde jste si udělal na smrti nepřítele? Tamhle je váš manžel alias Škemralíny, Slinty Keňar, Žebravý. Who are you? We have a knight who say... Ni! No, not the knight who say ni. The same! Who are we? Dylan! You son of a bitch. What's the matter? The CIA got you pushing too many pencils? Huh? Had enough? Get it easy on yourself, bitch. Okay. I didn't know when to quit. Больше скажу. Все мы вышли из воды и должны туда же... Арвина, что ты о том мыслишь? Вовец не знаю, что ты нам о том мыслишь. Хочешь ты о том что мыслишь? Хочу сказать, мыслишь, что ты вступил в Бог, а ты... Курва, что происходит, дайбу! Хотел бы, была то нехода. Bed, my boy, it's gonna be legend. Wait for it. Express до станции Ласка právě vyjíždí. Do kajuty se dostanete vibrací šachtou, už jsem podplatil strážné. Pak z ní uděláte to nejodpornější čuně ve vesmíru. Tohle necháte u něj v kajutě. Jeden nedojedený chleba z cibulí, to je zaručený tlumič vášně. Jo, fakt, ten já miluju. A časopisy o mužských lidových tancích. S tím bude vypadat jako dokonalý dacán. Ty jsou moje. A teď tohle. Dětkovské spodní prádlo. To je moje.